Já jsem si rozehřála a jdu dělat biznis. Ale vy můžete dělat obojí najednou, protože u nás si zahrajete tenis a navážete úžasné obchodní kontakty. Zveme vás tímto na tenisový turnaj IHK Cup 2021, který se koná 11. září od 9 hodin. Budeme rádi, když vás tady uvidíme, protože my vám pomůžeme najít nové kontakty a taky vám nabídneme skvělou atmosféru na našem turnaji, kde můžete vyhrát pohár IHK Cup 2021. Tak se na vás těšíme, doražte v plném počtu, sportu a podnikání zdar. Mějte se hezky, na viděnou.